tento titulek bude poslední informací, které se vám v dnešní Hitčerádě dostane, jenomže do té doby uplyne přesně 60 minut. Těchto 60 minut vám přinese nejen řadu pěkných písniček, ale i kvalitní zábavu a poučení. Poučování druhých se totiž stalo naší velikou zálibou. Aniž bychom chtěli nějak výrazně upozorňovat na kvality tohoto pořadu, které jsou jistě nesporné, přece jenom nelze se nezmínit o zcela novém prvku, kterým vás od počátku tohoto kalendářního roku nepochybně překvapujeme, což je zcela logické, protože je to prvek, který v minulosti v našich pořadech trošičku chyběl, a sice stručnost. Ano, a tak vám teď stručně představíme prvního hosta naší úvodní rubriky. Je to pražská skupina GBS, vedená Jaromírem Boháčem, jejíž zpěvák Pavel Vítek vám zaspívá písničku Má svůj den. Ještě požádáme o mimořádnou pozornost dívky, které slaví buď dnes nebo zítra 17. narozeniny. Děvčata, pozor, tahle písnička je hlavně pro vás. Má svůj den, tak slavnostně ji vítám. Má svůj den, a to se má prísnít. Má svůj den, to velkou šanci skýtá žít. Velký sen, jak jen sny se dají žít. Má sedmnáct a tou na svět sáhnout. Svých sedmnáct ten svět by chtěla mít. Má slavný den, tak ať se dneska všem líbí. Já chtěl bych jí ten nejhezčí dárek dát. Má svůj den, prý plní to, co slíbí. Má svůj den, vím, co si bude přát. Přátelé, minule jsme vás informovali o tom, že jsme se obrátili na naše hudební kritiky a publicisty, ale i na přední zpěváky a zpěvačky, ale také na skladatele a textaře s touto otázkou. Který z interpretů naší populární hudby vás v minulém roce nejvíce zaujal? Každý z odborníků vyplnil na anketní lístek 3 jména interpretů populární hudby. No a už teď vám můžeme oznámit, že jednoznačných výsledků jsme se bohužel nedočkali. Výstižně to ve svém dopise, který nám poslal, napsal hudební kritik dr. Leo Jéne. Cituji z jeho dopisu.
Populární hudba, pokud ji chápeme v celé šíři, totiž dnes není ani zdaleka takovým homogenním celkem, jako tomu bylo třeba před 20 lety. Hlavní proud byl tehdy opravdu hlavní, výběr interpretů, kteří přicházeli v úvahu, velmi omezený. Dnes je to o moc složitější. Vedle hlavního proudu a sólových zpěváků je zde celá a ve většině kvalitní oblast kolem festivalu Vokalíza, jsou zde přečetné rockové skupiny, folkoví zpěváci a tak dále a tak dále. Rozptyl je velký a pokud čekáte jednoznačné výsledky, asi se jich nedočkáte. A také jsme se nedočkali. Rozptyl je opravdu veliký. 40 dotázaných odborníků uvedlo na svých hlasovacích lístcích celkem 48 jmen interpretů populární hudby. Toto je například anketní tip Vladimíra Mišíka. Zaujalo představení Ládi Merty v Haškově Lipnici, to bylo opravdu nádherný. Potom ještě takové bluesové sešnování Sdružení ASPM, to je Honza Spálený, Petr Kalandra, František Havlíček, to je opravdu taková pohodová muzika, taková od srdce hraná. A pak mě ještě roztančil tak nějak soubor Babalet. Přátelé, my jsme všechny typy vložili do počítače, který sám sestavil jakési pořadí. Jenomže z 48 jmen, jak si uvede na svém displeji pouze ta jména, která se objevila alespoň na 4 anketních lístcích. Je to celkem 18 interpretů v tomto pořadí. Ano, teď uvedu počítač do pohybu, jestli pak nám to, už nám to funguje. Takže jména už čtěte sami. A pro zajímavost si můžeme říct několik zajímavých typů. Ano, například národní umělec Karel Gott sestavil toto pořadí. Za prvé OK Band, za druhé Marcela Holanová, za třetí Dalibor Janda. A nebo názor textaře Pavla Kopty. Za prvé Petra Janů, za druhé Jan Spálený, za třetí Karel Plíhal. Teď si poslechněme, přátelé, názor zasloužilého umělce Felixe Slováčka. Na třetí místo bych dal Dalibora Jandu, protože se mi líbí jeho pěvecký projev a v neposlední řadě, protože zpívá hlavně svůj repertoár, svoje vlastní skladby. Na druhé místo bych dal zpěvačku Heidi Janku, protože se mi líbí její projev pěvecký i pohybový. A mám radost, že vyhrála Intertalent i že dostala cenu na festivalu v Irsku. A na první místo bych dal pořád naši pěveckou jedničku Karla Gotta, protože si myslím, že jeho poslední album Muzika je to nejlepší, nebo jedno z nejlepších, které kdy v životě udělal. A teď zase několik typů, ale už jenom první místa pro stručnost. Tak například zpěvačku Marii Rotrovou na prvním místě uvedla textařka Jiřina Fikejzová a zasloužilý umělec Karel Hála. No a koho pro zajímavost uvedla na prvním místě samotná Marie Rotrová? Uvedla Miroslava Žbirku. Ano, a teď už se dostáváme vlastně, dalo by se říct, k medailistům. Takže podíváme se na místo třetí. Jiří Korn. Ano. Pro toho hlasovala zasloužilá umělkyně Eva Pilarová. Například Eva Pilarová, ale Jiří Korn se samozřejmě objevoval na více anketních lístcích. Místo druhé, skupina Tango. Tady můžeme dát hlas opět jednomu z dotázaných. Co říkal Petr Janda, vedoucí Olympiku? Letos mi to zajelo dost, tak v první řadě bych jmenoval Tango, skupinu, s kterou jsme byli ve Švýcarsku na festivalu. Viděl jsem dva její koncerty a bylo to velmi příjemné. Druhá věc, která mě zaujala, byla deska, která ještě nevyšla. Je to Zuzana Michnová s Michalem Pavlíčkem. Deska, která pro mě byla velkým překvapením, protože Zuzanu Michnovou spíš znám z folkové oblasti, než vlastně z roku. A do třetí bych jmenoval písničku, kterou napsal Kocáb pro Jirku Korna a slyšel jsem ji v Silvestrovském pořadu v televizi. Na místě prvním se objevil Dalibor Janda. Ten tedy pozbíral nejvíce hlasů od odborníků. Pro ilustraci si teď poslechněme názor Ladislava Štajdla. Na třetí místo bych dal Heidi Janku, protože si myslím, že kromě toho, že dobře zpívá, se i výborně hýbe na jevišti a to si myslím, že v současné době je velmi důležitý jev, respektive zřídký jev u nás na scénách. A na druhé místo bych dal Darinku Rollinsovou, protože to si myslím, že je velmi výrazný a ohromně muzikální talent, přestože jí je teprve 12 let. No a na první místo bych dal Dalibora Jandu, protože jeho projev je
takový, který se zatím u nás nedá s nikým srovnat. Je nesmírně originální a kromě toho si myslím, že píše i výborné skladby. To jsou jména vítězů naší ankety odborníků. Patřičné komentáře, rozbory anebo srovnávání s jinými žebříčky, to už, přátelé, necháme na vás. A na závěr si poslechněte hlas zpěváka, který odborníky nejvíce zaujal. Dalibor Janda. Jako ostrovy v proudu řeky stojí, jako ostrovy nemůžem se hnout. Stovky motýlů z nás vylétaly, jsme tiché sousluší tu pod Luzernou. Já z kamene dál očima říkám, vždyť bez tebe denně umí. Sami vždycky s napětím očekáváme, které pak písničky to u vás vyhrají a které nikoliv. No a tentokrát jste rozhodli takto. Catherine, já tě velmi lůbím. Čo len budeš chtít, všetko na světě slůbím. Čo mi prikážeš, všetko urobím rád. Displeje našeho počítače si teď přečteme průběžné celkové pořadí. Takže od 6. místa k prvnímu názvy písniček i počty hlasů čtete sami, já jenom doplním interprety. Kvůli mně, to je Michála Linková, Heidi Janků, Horší než kluk, to je Lucie Bílá, na třetím místě Michal David, na druhém to je skupina Balet. No a konečně místo první, Katka, to je písnička Miroslava Žbirky. 50 haléřů za gramofonovou desku, tomu říkám terno. Za tuto částku, což je cena korespondenčního lístku, teď 10 diváků od nás obdrží gramofonovou desku. Začínáme losovat, máme pohled. První výherce, Jana Součková, Klimentova ulice, Praha 4. Druhý výherce, Alena Dombrovská, Plzeň. Třetí výherce. Roman Kapek, Ostrava Poruba. Čtvrtý výherce. Němeček Josef, Rajzova ulice, Praha 6. Pátý dokonce strojem. Kusenda Jaroslav, Posádková zpráva, Kroměříž. Šestý výherce. Iveta Žáková, Řezovská ulice, Praha 8, Bohnice. Sedmý výherce. Fanda Vídn, jestli to čtu dobře, Záveská ulice, Praha 10. Osmý výherce nebo výherkyně. Miroslava Živnůstková, Sokolovská ulice, Tábor. Devátý výherce. Hana Bucifalová, ulice Podstráží, Sušice. A poslední, desátý výherce. Eva Čertíková, Koněvova ulice, Třeboň 2. Tak těmto výhercům, 10 tedy výhercům, posíláme samozřejmě gramofonovou desku. Přátelé, kterékoliv písničce, kterou od této chvíle uslyšíte, můžete poslat svůj hlas. A samozřejmě začneme jako vždycky vítěznou písničkou kola minulého. Já
žokej, moc na ní nekoukej, táhej ji na 20, máš hezky opracet, seš jezdec na deskách a koukáš po holkách, nás se to dotýká, trpí ti muzika. Hej pane disc jockey, koukej se na displej, trochu to usíná, stejně nás nevnímá, je tady s támhletím, pořád byl nesmělý, až na ní promluvil minulou neděli. Tak tady v diskotéce lásky splanou a někdy mají trochu krátký děj, trvají chvíli a pak nashledanou. Co my s ním děláme, pane disc jockey? Tak tady někdy dojde seznámení a ty nám tomu všemu hudbu hrej. Co bylo minule, už dávno není. Co my s tím naděláme, pane disc jockey? Hej pane disc jockey, hudba je čaroděj, prudká a veselá, asi je zblížila. A vráží do lidí, tak tady v diskotéce lásky splanou a někdy mají trochu krátký děj, trvají chvíli a pak nashledanou. Co my s tím naděláme, pane disc jockey? Tak tady někdy dojde seznámení a ty nám tomu všemu hudbu hrej. Co bylo minule, už dávno není. Přátelé, pokud jste náš pořad sledovali minule, tak si určitě vzpomenete, že právě odtud z obrazové režie jsme minule zahajovali. A záměrně jsme se sem uchýlili i dnes. Ano, v minulé hyčarádě jsme vám nabídli několik tipů ke kulturnímu vyžití. A tentokrát na to chceme navázat. Diváky, kteří ovšem minulou hyčarádu neviděli, teď v rychlosti seznámíme s jejím obsahem. Jeď. Ano, jak jste sami velice dobře viděli, v minulé hyčarádě jsme vás zvali do divadla, do kina, na plesy. My jsme vás vlastně odháněli od televizní obrazovky. No a dnes to chceme napravit. Proto jsme se rozhodli pro takovou malou exkurzi po televizních studiích zde na Kavčích horách. Upozornit vás naopak na nejzajímavější tvůrčí počiny, které v těchto studiích vznikají. Takže nejprve začneme ve studiu číslo 1. Tak děti, zazvonil zvonec a pohádky je konec. Můžete si jít hrát ještě chvilku s briketama a pak hajdi do postele. Pohádku už ne. To by jsme tady byli do rána, děti, do rána by jsme tady byli. Stop, klíž děti. Dobrý nejže, jo? Dobrý, takhle. Tam je to duchu, jako, jo? Já jsem se tak jako uvolnil. Jako milovníky televizních seriálů teď určitě potěšíme. V tomto studiu totiž vzniká nový televizní seriál, který se jmenuje Uhlířská Odysea. A seriál zachycuje časovou plochu 85 let. A tak se ptám hlavního představitele, jak se vám to podařilo všechno zvládnout? Ano, tak seriál má celkem 13 dílů. Ano. Ve kterých diváci budou sledovat životní osudy hrdiny, kterému je v prvním díle 5 a v posledním díle 90 let. Tak byla to jistě náročná práce. Kolik herců se vůbec vystřídalo na té postavě? Hraju to celý já sám. I toho 5letého chlapce? Ano, i toho 5letého chlapce. Víte, diváci, kolikrát nesmyslně
lpí na fyzické věrohodnosti postav. Ano. A my všichni víme, že moderní herectví tkví v něčem jiném. Tkví v psychickém stotožnění se s postavou. Vnitřním. S vnitřním strávením hrdiny a poté vyprodukováním postavy, že? Ano, takové to vnitřní stotožnění. Poslechněte, a vy jste se skutečně dokázal stotožnit s pětiletým chlapcem? Docela lehce. Podívejte se, já jsem půl roku chodil do mateřské školky, tam jsem pozoroval pětileté chlapečky, no a musím říct, že to mám okoukané opravdu dokonale. Já bych tam chodil i dál, kdybych nedostal spalničky. Ano, to jste se hezky stotožnil. A co dospívání? No tak dospívání mě naštěstí nikdo nenutil, nemám hlas zpívat. Ne, vy jste mě nerozuměl. Myslím, jak se vám podařilo zvládnout pubertu v tom seriálu? Aha. Tak pubertu tu já prodělávám ve třetím díle seriálu. No tady jsem se stotožnil tak dokonale, že to mělo až neblahý vliv na můj soukromý život, myslím na manželství. Ano. Víte, já jsem se doma choval klackovitě, odsekával jsem, byl jsem takový, no prostě klacek, ačkoliv normálně takový nejsem. Ano. No a také jsem si začal pomalu uvědomovat své mužství. A tak tím jste mohl manželku ale jenom potěšit, ne? No tak tím jsem jí potěšil. Ovšem, když jsem potom vytvářel v posledním díle roli 90-letého starce, tak tam jsem se stotožnil tak dalece, že si manželka šla stěžovat rovnou do televize. Ano, tak tady je vidět, že to herecké stotožnění s postavou má i svá úskalí. No ale v tom posledním díle máte už jenom takové ty typicky dědečkovské starosti. My jsme viděli a diváci vlastně taky viděli, že jste tady byl obklopen svými vnoučaty. Mimochodem, jak se vlastně jmenuje ten poslední díl seriálu, který jste teď natáčeli? Hříchy mládí. Když se mi začalo zdát, že ta, co mám rád, mi nejde, že jsem se nenaučil, jak bez ní tu mám být sám. Tak tehdy řekl mi táta, není proč chvátat, to přejde. A bral to na lehkou váhu a rukou jen mávnul, to vzdám. Když jsem pak založil band, měl moderní trend a věhlas. Znali nás po okolí, o páru let spíš i dál. Tak všichni říkali mi, že hrajeme prý moc nahlas. A že jsme nebyli hvězdy, tak kde kdo se nám smál. Tak tedy nechte mi mé hříchy mládí, na všechno jednou si přijdu sám. Na mládí něco vám pořád vadí, to asi nepředělám. Tak jenom nechte mi mé hříchy mládí, nechte mě chvíli mou píseň hrát. V tomhle mi nikdo z vás neporadí, já měl bych to znát. Měli jsme partu a klub, měl bezplatný vstup pár známých. Hned mi to rozmlouvali, že od party mám jít dál. Měli jsme společný zájem a táta se málem už namích. Přitom on nebýval jiný, i tuhle tu píseň vyhrál. Tak tedy nechte mi mé říchy mládí, na všechno jednou si přijdu sám. Na mládí něco vám pořád vadí, to asi nepředělám. Tak jenom nechte mi mé říchy mládí, nechte mě chvíli mou píseň hrát. V tomhle mi nikdo z vás neporadí, já měl bych to znát. Tak jenom nechte mi mé říchy mládí, na všechno jednou si přijdu sám. Na mládí něco vám pořád vadí, to asi nepředělám. Tak jenom nechte mi mé říky
Tak a teď nahlédneme do studia číslo 2. Vážení televizní diváci, v dnešní manželské poradně si budeme povídat o geometrii, tedy přesněji o takzvaném manželském trojúhelníku. Každý trojúhelník, tedy i ten manželský, sestává ze tří bodů, které jsou navzájem propojeny. Jak si za chvíli ukážeme na modelové situaci. Ano, graficky si manželský trojúhelník znázorníme takto. Toto je bod A, neboli manželka. Toto je bod B, manžel. A konečně já představuji bod C, domácího přítele. Moment, a proč zrovna já jsem bod B? A to je jedno, to je jenom taková modelová situace. Nějak moc podezřelá hned na začátku. A málem bych zapomněl na rozlišovací znamení pro bod B. Tak to ne. Ty mě parohy nasazovat nebudeš, to ne. Ale to je jenom jako, teď to je na gumičku, to se také tady dá, tady se to přichytí. No a krásně seš označkován. No. Přátelé, to je situace, že? No a jak teď z toho ven? Z téhle situace. Z téhle situace, ano. S tím letím. Ano. To je bod A, manželka. Ano. Ano, já bych to asi řešil tak, že bych dal bodu A facku. No, tak to my odborníci samozřejmě nedoporučujeme. Naopak doporučujeme teorii takzvaného čtvrtého bodu. Aha. Zde čtvrtý bod je jako další zde. Ženská, jako to jo? To je bod D, ano. Aha. No dobře, ale jestli se na to dobře dívám, tak teď už to není trojuhelník. Ale kosočtverec. Velmi správně. Ale, no dobře, ale jaký výhody teda skýtá ten manželský kosočtverec? Lze si to vykládat dvěma způsoby. Tak například, do manželského trojuhelníku je bod D přiveden bodem C jako zastírací manévr. Totiž bod C ve spojení s bodem D na návštěvě u manželů AB nepůsobí v B žádné podezření, ano. A může tedy i nadále docházet ke kontaktu mezi bodem A a C. A teď jsem z toho jelen. No a ta jelení ozdoba by ti zůstala i nadále, kdyby si nepoužil ještě druhou variantu, aha, a sice, že do manželského trojúhelníku je bod D přiveden bodem B. Jako manželem? Ano. Aha. Bodu A je řečeno, když můžeš ty, můžu já taky. No co by ne? Bod A ví, že B není takové úplné B. Ano. Jak by se zdálo? Samozřejmě. A každý ví, že takovýhle bod D, tedy domácí přítelkyni, ano, nikdy bod A samozřejmě nestrpí. Správně, správně. A teď jsme právě u toho, že definitivní tečku za manželským trojuhelníkem dělá bod B. Ano. Tím, že svému bodu A, tedy manželce, vmete do tváře ono potupné žárlíš. Thank you.
srděnku nesmytou. Žáříš, žáříš. Ve studiu číslo 3 již tradičně vznikají pořady pro naše nejmenší, ano, pro naše děti. Takže, pardon, pohádka se tady natáčela do včerejška. Dnes se tu natáčí veselohra z období mezi dvěma válkami. Ano a přátelé, ta veselohra se jmenuje Dva na šikmé ploše. Poslyšte, Daňku, šňupněte si taky trošku kokainu. Ne, ne, díky, Kolbene, díky. Já se budu radši držet svýho starýho dobrýho heroinu, víte? A potom po kokainu mě strašně pálí žáha. Nechci, nechci. A propo, Daňku, jestli pak jste si všiml tý nový sekretářky, co k nám dneska ráno nastoupila do továrny? Prima zboží. To je. Co? No, něco mi na ní vadí. Co pak? Neumí mluvit potichu. Pořád jenom křičí, víte. A jo, tak to se nedivte. Helejte, se dlouho předtím pracovala ve vykřičeném domě, víte. Jo, víte, co jsem vám ještě neřekl? Příští týden si chci vzít týden dovolenou. Víte, pojedu na týden do Piešťan. Co v Piešťanech? Na Piešťanech do lázní. Pojďte sem. Čistě jenom tak důvěrně mezi náma továrníkama. Jo. Doslech jsem se, že prej tam mají výborný morální bahno. A to je termální bahno, to je na revma. Jo. Morální bahno, to je na něco úplně jinýho. Kolbene, Kolbene. Poslyšte, teď vy přeci umíte hrát na piano, že jo? A dokázal byste taky složit nějakou písničku? Já už jich složil. Hrajte se a... Kolbene, proč taky nesložíte nějaký hit o nás dvou? Co, teď by se to hodilo, ne? Hrajte se, už i ten Zazobanec z Plzně má šlágr. Tak co, proč ne my? Počkejte, jaký šlágr? No, Škoda lásky. Ale to vůbec není o něm. Škoda by se na šlágr vůbec nezmohla. Jo. No dobře, ale my bychom si to přeci zasloužili, ne? Zvlášť teďka, ne, když nám ta naše Daňkovka tak hezky prosperuje. Co? Daňkovka? No? Vy jste se asi splet. Vy jste chtěl říct Kolbenka. Ne, slyšel jste dobře. Daňkovka. Víte, už jsem vám to chtěl říct, Kolbere, dávno. Budeme tomu říkat Daňkovka. Jednou už jsem vám ustoupil, víte? A sice když jste mě dal, jaksi v názvu naší fabriky až na druhý místo. Přestože podle abecedy bych patřil před vás. Daněch Kolben. Ale vy jste trval na tom, že Kolben Daněch. No, tak to máte smůlu. Tahle ta fabrika se odjakživa bude jmenovat Kolbenka. Mm-mm. Daňkovka. Kolbenka. Daňkovka? Říkám, že Kolbenka. A já říkám, že to bude jednou provždy Daňkovka. Kolbenka. Daňkovka. Kolbenka. Daňkovka. Kolbenka. Ale pánové. Co? Co se to stalo? Prosím vás, pane Schmelhaus, máte jednu větu a neumíte se to naučit pořádně z paměti? To musíte říct přesně, teď je to název písničky, co říkáte, a to musí být naprosto přesně. Ještě jednou. Kolbenka. No, Daňkovka. Kolbenka. Daňkovka, Daňkovka. Co pak? Co se to děje? No, konečně. Co se to děje? Co se to děje? Co se to děje? Volám jak blázen a ty neslyšíš a vzduch se chvěje. Co se to děje? Že tlak je náhle vyšší. Co se ti stalo? Máš velký dlaně? Zrychleně dýcháš a skoro lítáš metr nad zemí. Hluchý a němý. Srdce ti buší, říkal jsi, že může se stát cokoliv.
láska, že klidně ti spát dovolí. To se ti zdá, brzy podlehneš ty i já. Jdou holky v citrónových šálách okolo nás. Co se to děje? Co se to děje? Už je to tady. Už je to tady. Už tě to vzalo. Už tě to vzalo. Je toho rázem plný ovzduší. Nebe je modrý. Nebe je modrý. Všechno je nový. Všechno je nový. A holkám šály sluší. Jsi z toho mimo. Jsi z toho mimo. Dávej si pozor. Dávej si pozor. Srazí tě auto. Srazí tě auto. Očima bloudíš z jedné na druhou. Pěkný. Chtěl bys je všechny, chtěl bys je všechny. Říkáš, že teď už se prý nemýlíš. Na každej pád se šílíš. To se ti zdá, to se ti zdá. Brzy zvykneš si ty i já. Slečno, dobrý den, neviděli jsme se už někde. Slečno, chtěl bych vám říct takovou věc, že máte docela pěknou žlutou šálu. Ale počkejte, chci s váma mluvit. Slečno, počkejte, chci vám něco důležitýho říct. Co se to děje? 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 Volám jak blázen a ty neslyšíš. A vzduch se chvěje. Vzduch se chvěje. Co se to děje? Co se to děje? Že tlak je náhle vyšší. Co se ti stalo? Co se ti stalo? Máš vlhký dlaně. Máš vlhký dlaně. Zrychleně dýcháš. Zrychleně dýcháš. A skoro lítáš metr nad zemí. Hluchý a němý. A němý. Srdce ti buší. Srdce ti buší. Říkal jsi, že může se stát cokoliv. Láska, že klidně ti spát dovolí. To se ti zdá, to se ti zdá. Brzy podlehneš ty i já. Jdou holky v citrónových šálách okolo nás. Šmidlání, tak mi dejte pořádně najíst. Kdo to má pořád poslouchat? Já mám hlad, já mám hlad. Tak požádej o stravu. Proč bych žádal o stravu, já požádám Prahu. Já nemyslel o stravu, já myslel o stravu. Proč bych žádal o stravu, já požádám Prahu. Já nemyslel o stravu, já myslel o stravu. Proč bych žádal o stravu, já požádám Prahu. Já nemyslel o stravu, já myslel o stravu. Tak to jsme byli ve studiu číslo 4, kde jsme zachytili část původní televizní opery nazvané Hlad je nejlepší konzervatoř. A já jsem rád, že vám teď mohu představit autora této opery, hudebního skladatele. Vy jste druhý náš skladatel, který udělal po Bedřichu Smetanovi z Dalibora operu. Proč?
No, já jsem na tom příběhu objevil několik motivů, které se ve Smetanově verzi vůbec nevyskytují. Jaké motivy máte konkrétně na mysli? No tak já jsem vycházel z toho, že to byla především nouze. Kdo naučil Dalibora hrát na housle? Ano, máte pravdu. Pokud vím, tak nouze je v naší hudební pedagogice stále tak nějak podceňována, že? Ano, to vám mohu jen potvrdit, protože já sám vyučuji hře na housle na Lidové škole umění. To vám mohu jen potvrdit. Ano, dokonce se proslýchá, že jste vy sám právě při vyučování nouzy několikrát úspěšně použil. Ano, uvedu příklad. Tak jeden žák pokulhával stále za ostatními, jedním slovem vrzal na ten nástroj příšerně. A tak já jsem poradil jeho otci, aby požádal svého zaměstnavatele o snížení platu na minimum. Stalo se a žák dneska hraje jako Paganini. Ano, jenomže asi ne všichni rodičové jsou ochotni schudnout jenom kvůli tomu, aby dítě hrálo dobře na housle, že? No, máte pravdu. Lidé nesmyslně lpí na majetku, no a proto máme potom málo kvalitních houslistů, ano. Ale občas se setkávám i s pochopením. Například jeden tatínek jednoho žáka mi přislíbil, že propije každou vejplatu. Aby z kluka byl virtuos, něco jako Kubelík, jestli víte, kdo to byl Kubelík. Ano, tak samozřejmě. A já myslím, že právě vzory jsou v těchto případech velice důležité, že? No, já nevím, jaké vzory měl, ale sám pije vzorově tedy. Ne, já jsem nemyslel toho tatínka, já myslel právě toho jeho kluka. Víte, ono se dokonce proslýchá, a teď se vás na to zeptám, co je na tom pravdy, že prý některé rodiny, jaksi vašich žáků, postihly dokonce katastrofy. Jakože jim schořely nepojištěné chaty a tak. Co je na tom pravdy? No to víte, když nejde Horach Mohamedovi. Já rád pomáhám svým žákům, velice rád. Ano, je to od vás velice sympatické. Prozraďte milovníkům oper, jaký bombónek, jakou novinku chystáte? No tak něco mám. Bude to tak trochu z mého života. Já jsem totiž jako skladatel mnohokrát ztroskotal, víte? Takže ze ztroskotávání mám veliké a letité zkušenosti. Proto jsem napsal operu, která se jmenuje Robinson. No, budeme se těšit. Děkuji vám za rozhovor. Není zač. A divákům teď nabídneme ukázku právě z chystané opery Robinson. Konkrétně je to árie pátka a jmenuje se Čas loučení. Čas loučení je nejtěžší,
a vůbec bídný, když tě mám víc než jindy, málo toužím zůstat sám. Čas loučení je nejtěžší, když přijde k nám. Čas loučení pak způsobí, že nejsem vlídný. Čas loučení je nejtěžší a vůbec bídný, když tě mám víc než jindy, málo toužím zůstat sám. Čas loučení je nejtěžší, když přijde k nám. Přátelé, studio číslo 5 jsme si záměrně nechali až na konec. Tvůrčí tým, který zde natáčí, známe my, televizáci, pod zkratkou KND. Vy jste hlavním dramaturgem KNDčka. Mohl byste našim televizním divákům přiblížit, co je náplní vaší práce? Ano, tak KND je zkratka a znamená Klub nechápavého diváka. Víte, podle našich průzkumů přímo vyvstala potřeba jakési protiváhy ke Klubu náročného diváka. Ano, a jaké konkrétní pořady chystáte pro našeho nechápavého diváka? Jasné, srozumitelné a zřetelné. Víte, ono se totiž často stává, že divák televizní pořad vůbec nepochopí, anebo řekl bych, pochopí ho nesprávně. Teď si to představte, on je doma, dívá se na televizi, pořad skončí, televizi vypne, jde spát a neví. Hrozný. No a co proti tomu děláte? No, podívejte se, uvedu příklad. Například u kriminálních příběhů my jsme absolutně zrušili takzvané otevřené konce. Víte, co to je otevřený konec? To prostě autor ponechá na divákovi, aby si ten konec domyslel. No to je přeci hrůza. Víte? A to my jsme energicky zrušili. Víte, pro názornost by možná bylo dobré, kdyby se diváci teď podívali na ukázku z cyklu kriminálních příběhů, ten cyklus se jmenuje Inspektor má za ušima, konkrétně na úplný závěr epizody Vrah má strach. Takže ještě jednou, máme svědkyni, která jediná viděla pachatele. A máme oběť. Co otisky prstů? Sejmul jsem je. Co ta svědkyně? Zmizela beze stopy. Takže pachatel nám i nadále uniká. Ačkoliv mám určité podezření. Tak to byla tedy původní autorova verze. A teď se podívejte, jak jsme to nakonec natočili. Takže ještě jednou, máme svědkyni, která jediná viděla pachatele. Ano. Máme oběť. Ano. Co otisky prstů? Sejmul jsem je. Co svědkyně? Sejmul jsem jí. A to vás prozradilo, Johnsone. Zatýkám vás. Au, au, už to sedí. Tak zacvakněte ještě, inspektore, tak. Tak teďka, jo. Teda, inspektore, vy máte ale za ušima. Čili žádný otevřený konec. My na konci zavíráme. Z toho tedy vyplývá, abyste to tedy pochopil. Víte, my všechny skryté významy odkrýváme, na nezodpovězené otázky v tom, kterém díle okamžitě odpovídáme. Možná pro názornost by ještě byla dobrá jedna ukázka. Víte, z naší dílny KND. Je to psychologické drama o člověku, který se ocitl na šikmé ploše díky alkoholu. Ta inscenace se jmenuje Hamletovská noc. Pít či nepít? To je, oč tu běží. Ať já mluvím jak ten, jak Hamlet, princ dánský, který ho napsal, no to napsal ten William Shakespeare. William Shakespeare se narodil roku 1564. Pocházel z řemeslnické rodiny ve Stratfordu. Je autorem celkem 37 divadelních her. Je.
Já mám hlad. Teda já mám hlad, ale co já budu? Co já budu jíst, když já tady nic nemám nikde. Přece si nebudu ale vařit sám, to ne. To by bylo zbytečné, vždyť je tady Vitana. Vitana šetří váš čas, Vitana vaří za vás. Fuj, to je hnus. Ne, pít už nebudu. S pítím jsem skončil. Tak, no jo, ale to vím teď. To vím dneska. Dnes mám jasno. Ale co zítra? Zítra bude polojasno, ranní teploty -5, odpolední +15 stupňů. Vát bude mírný jihoseverní vítr. To je... Ale no jo, porad. Haló? Tak haló? Nic. Jsou teda fóry. Ano, to jsou telefonní fóry, což je písnička, kterou zpívá Lenka Filipová, což je zpěvačka. Zazvonil zas telefon. Já zvednu ho a žádný tón. Kdo jen to volá, kdo mě pořád vytáčí, že mu jednou nestačí, je na jiné lince, snad mu došly mince, mlčí a já mluvím s účastníkem. Končila dnešní exkurze ve studiích na Kavčích horách. A my budeme rádi, když vám uvízla v hlavě alespoň jedna jediná písnička z těch dnešních 6 soutěžních.
tak si už vezměte tušky a poznamenejte si její název. Hej, pane disc jockey, hudba je čaroděj, prudká a veselá, asi je zblížila, a my jsme pro ní vzduch, ani nás nevidí, ještě s tím bez sebe. A vráží do lidí, tak tady v diskotéce lásky splanou. Už je to tady, už tě to vzalo, je toho rázem plný ovzduší, nebe je modrý, všechno je nový, a holkám šály sluší. Čas loučení je nejtěžší a vůbec bídný, když tě mám víc než jindy, málo toužím zůstat sám. Zavolá svou oběť vrah. Teď já mám zazvonil zás telefon. Prosím, zavěste se. Já zvednu ho a jste žádný. Na tuto adresu odešlete co nejrychleji svůj písničkový tip. No a my už se těšíme. Na shledanou příště. Na shledanou.